Takže čau, já jsem Marina, vítám vás u dalšího videa a tady to video bude The Higher Lower Game. Ano, a dneska teda, to je tady ta hra a viděl jsem to u různých youtuberů. Například Jirka Král, Kingkeepers.cz a ještě jsem to viděl u Bauchyče. Takže se na to rovnou vrhneme. V této hře myslím, že nemusím jim vysvětlovat, o co jde. Jde o to, že prostě porovnáváte, co je slavnější a co je méně slavnější, takže asi tak. Takže tady máme Hillsbrook něco a David, tak předpokládám, že bude asi slavnější. 11 milionů, ok. Bret Hart, myslím, že míň. Podost míň. Eating, to... Že bude to mít víc, ne, no to ok, takže skóre 2, já myslím, že to vůbec nevadí, a jak můžete vidět, mám tady na sobě čapku Marine, super, je tam trošku hůř vidět, ale prostě, ještě musím trošku vychytat tu facecam, protože tady není úplně nějak extra dobrá. Takže, tenis a Španělsko, teď nevím, jestli to je jako tady ten fotbalový stadion, ale zde je jenom jako Špeň, takže to bude asi víc. Tak, to se teda divím. A jdeme dál, teda OK, jasný, a tady to být si myslím, no jasný přece, cheap flight, to, tak to budem říct, oh, 6 milionů, verzion, tak to je nějaký obchod, to bude mít míň, víc, ne, na stejno, dobrý, dobře jsem to trefil, aba neznám míň si myslím, ano, správně. Tady to nevím, kolik mělo, ale myslím, že to bude mít víc. Ne, míň. 450 tisíc, ok, takže 4 skóre. O 2 skóre jsme se zlepšili, takže si tak, Toy Story Ebola, víc Toy Story. Ale jako, čekal jsem teda víc, ale ok. Aizuki, předpokládám, že víc, doufám, že víc. Tak, to jim dorozbí důvu. To prostě... Ok, totiž luxusní sport. Taipei, víc. Míň, ok. Já si myslím, že to prostě ty má strašně málo, jako. No, ok, tak to bude mít míň. Dobrý, celkem málo. Ani ho neznám, takže proto to má asi málo. Amazon, to bude mít víc. Vole, 13 milionů. Já už nevím, fakt, jako. Ne, teď už se fakt jdeme se soustředit. Weight loss. Jakože, nevím. A tak Williams, tu znám i já, takže víc. Ne, tak to se diví. Tak to už je jako fakt hodně divný. Solární panely, tak to, jestli solární panely mají víc než Wimbledon, tak už fakt nevím. O trošku, ale taky tak. Trolling, míň. Cože? Ty vole, to už fakt někam. Já to prostě neudělám, nebo já nevím. Ok, takže George Michael versus tady to. To neznám, tak dám víc. Míň, ok. Nevadí. Tak, gain. Tak, a na to. Předpokládám, že pivo bude mít asi víc. No, ne, zase úplně hodně. Teď vůbec nevím. Dobře jsem udělal. Tak teď to vůbec neznám. Dobrý. Co to jsou cigarety, ne? Na to moc nevidím, ale předpokládám, že to jsou asi cigarety. Před trafficking, jakože... Nebo žebrání, ne, zase. Ne, tady je spoutání. To bude mít víc, nemíň dobrý. Swimming, víc, to je jasný. A zase tolik nemá, ale jako jo. To nevím, ale myslím, že to bude míň určitě. Dobrý, už jsme udělali nový skóre, to se mi líbí. Minimum wage, víc. No, to bylo jasný. Tom Hanks, víc. Míň, jo, víc, dobrý. Indie. Míň. Dobře, 9. William Shakespeare, tak to si myslím, že bude mít víc, i když... Já si myslím, že jo, 9 mega, jako. Roadrunner, tak tohle vůbec jako nevím, co to je. To je určitě míň. Vole, dost míň. Facebook, víc, to bude tak 20 aspoň.
Aha, 68, OK, pojde. 20, ty vole, to má 68 miliónov, ty vlastne. To mi také mohlo napadnúť, že to bude mít víc. Když více jak 20 miliónov som tady nevidel, takže je to dobrý. Míň, určite ako více jak 68 miliónov mít nic nebude, ako. To bolo hned kresný. Tohle, myslím, že mi jo, víc, dobře, já už dělám lepší pokroky. Boeing. Předpokládám, že to bude mít víc, a jestli ne, tak jako už. O 100 tisíc. OK, dáme si ještě 3 šance. Jdeme na to. Tak. Jake the Snake a... O. Vlastně, jakož to má 60. Neptun si myslím míň. Jura, to si myslím, že bude mít víc. Bude dost víc. Family Tree, to bude mít taky víc. Ne, míň. Já jsem... Jak to můžu dát jako víc? Nechápu. OK. Nevadí. Prison Break, Six Nations. Tak to vůbec nemůže, to je jako... Taky mi mohlo napadnout, že to bude asi míň, no. OK, OK. Marks and... Tak to prostě... Bosch? No, no. To je hodně těžký. To je hodně těžký, já si myslím, že to bude mít asi... Jako zas... Bosch je jako hodně rozsáhlé, jo. Já si myslím, že to bude mít kolem milionu. Takže dobře, já. To... Myslím, že to bude mít... Cože, jen tak málo? Tak to bych to neřekl, jako do piva bych to rozhodně neřekl. OK, tak jdem dál. Tady ten a tenhle. Tak teď, no tak no, to jasně, že to bude to asi víc, no. OK. Harassment, tak to, to mělo kolem, ne, to nemělo kolem, to mělo méně jak milion, no. Tady to už jsem jednou to, ale já jsem to natáčel včera, ale bylo to fakt hrozný, takže jsem to radši ani nevydával. The Heart. Jo, dobře, jo. Bupa, to je co jako. Nějaký běžecký ten. Mám mít více, myslím. No, bylo to jen tak, tak, ze štěstím. Vegetarián, to bude mít míň. O, zase ze štěstím. Tiger Woods, to bude mít víc. No, milion, dobrý. Converse, myslím, víc. No, si myslím. McDonald's. Tak to bude mít takových 30 až 40 milionů. Ha, tak 10, no. Tady to je Portal Place, tak to vůbec nevím, to bude určitě míň. Bude dost míň. Olympics, tak tohle bude mít, si myslím, takových těch 40 až 50 tisíc. Za 40 až 40 až 50 milion, jsem to říct. A ono to má jen 301 tisíc, jak vydáte srandu, ne? OK, tak ten fotbalista bude mít, nevím. Vůbec nevím, neznám ho. Vůbec nevím, jako... Jsem ho tady už jednou měl, ale... Máme skoro 10. Zkusíme víc. No, v klidu, v klidu. Jdeme na poslední šancičku a když se nám to nepovede, tak to prostě vypínám. Amazon. Před... No tak, myslím si, že to bude asi určitě víc. Není to zase úplně moc. To bude mít víc. Poslední šanci si dáme. To jsem úplně vyfailil, jako to není ani možný. UFO, víc. A taky to nemá úplně nějak extra málo. Nebo extra moc jsem chtěl říct. Tak méně to neznám. Ne. Poslední fakt, aby to máme, ať to má 10 minut, víte co, já jsem to věděl přesně. Načasovaný jak svině. Jennifer Lopez, Mike, tak přímě toho neznám. Nebo aspoň podle obličeje možná, že nevím, no to je jedno. Víc, nejmíň. Ty vole. Tak dobře, ještě zkusíme naposledy, naposledy. Už říkám, vážně, naposledy, po třetí naposledy, takže gymnastika a kompruzo, to bude nějaká čistota, ne? Jo, jakože to víc.
Takže pokud sa vám dolíbili, dejte určite like, odber nebo video, sdílejte. A ja sa vám zatím v ďalších videích. Lúčim sa s vami zatím. Čau.